Ahoj, pojďte se mnou vybarvit tohoto styče. Tak hezky rozbalíme. To máte v balíčku. Tak vezmeme si toto, hezky namočíme. No, padl, když vám tam nespadne celý. Kapáme. Jdeme kreslit. Tady mám předlohu. Začnu tou nejtmavější, což je nos. Jo. Já vždycky, když maluju nějaký takovýhle sošky, tak si na to vždycky úplně hrozně vyhraju. Vždycky dokreslím jednu část a nechám ji uschnout, třeba takhle už mám nos. Nechám ji chvilku uschnout. Nenechávám to moc dlouho, aby zase, nevím, abych mohla to doma celý. Takhle jsem se ho nabarvila z druhé strany a tady vidím nějaký ten průček tady. Tak a dokonalý. Já to domaluju, převlíknu se, mám topík na sobě jenom a tady legmíny, to jsem úplně ráno jsem to rychle na sebe hodila a jedeme na akváč. Není moc hezký počasí dneska, je čtvrtek a prší, fouká vítr a není to hezký, ale včera bylo krásně a my dneska jdeme jenom dovnitř na akváč. Já to fakt doslova miluju si takhle malovat. Ono vás to tak jako zaklidní, jste vyklidněný, hezky si u toho malujete. Hlavně mám takhle třeba ty pohádkový postavy a styče miluju. A u toho koukám na Zuzu TV. Já nechápu, všichni říkají, že Zuzu TV je pro mimina. Ona natáčela, když byla malá, tak natáčela taky ty věci pro menší děti. Taky to, jak tam otevřela LOLky, šílené nákupy, ale nákupy, točení kolem, dělání slizů, ale teďka to natáčí prostě vlogísky, je to úplně normální holka a já jí mám fakt jako ráda, miluji sledovat její videa. Zatím vypadá takhle, ale to já ho budu ještě přebarvovat. Teď si budu obyčejnou černou fixu a obtáhnu mu pusu. Podle mě se mi povedl a jako snažila jsem se, trvalo mi tak hodinku, půl hodinky a bylo to fakt jako uklidnící a zabavila jsem se, takže miluju.